No, tak uhráli jsme bod, který jsme potřebovali k tomu, aby jsme se třeba udrželi, nebo samozřejmě to nebylo úplně tutový, ale nechtěli jsme prostě nechat, pokud bychom zůstali v té čelní skupině, tady prohrát a mít třeba ztrátu vlastně ze 6. místa 5 bodů, což by bylo hodně těžko už jako realizovatelný třeba s nějakým posunem. Takže to asi je takový to pozitivum toho utkání, že jsme tady neprohráli, ale zase jako musím říct, že ten bod byl jakoby šťastný nebo zlatý, můžeme hodně děkovat i Laštymu, který vlastně tam chytil šance domácích. My jsme věděli vlastně, jak domácí hrajou, jak mají rychlí hráče vepředu, jak vlastně po zisku míče jsou nebezpeční. A přesto jsme udělali jako několik chyb ve středu pole hlavně, kde jsme vlastně darovali ten protiútok a oni se nám dostávali do těch situací, takže tohle jsme jako měli problém de facto celý zápas, se dá říct. Měli jsme pasáže, kdy jsme taky byli jakoby silní na míči, což se určitě zlepšilo třeba proti těm minulým zápasům, ale ta naše snaha většinou končila u pokutového území a s tou finální fází jako spokojenost by nemůže, protože dneska nám nešlo nic centry, měli jsme asi dvě zblokované nebezpečné střely nebo tak nějak, ale v tomhle tom prostě ten soupeř byl lepší, takže z výkonem spokojenost být moc nemůže, ale jakoby samozřejmě ten bod jakoby může být cenej. No tak pokud bychom tady vyhráli, asi by byla lepší, měli bychom vlastně šanci hrát s Libercem třeba doma o to 5. místo, takhle vlastně máme doma zase Plzeň a Slávy, de facto to jsme měli, takže ten los je velmi jako těžký a mě samozřejmě kazí trošku jakoby radost toho, že tam jsme, i to, že máme zase zraněného asi Martina Filana díl a bohužel je to náš jediný pravý back, který tady je, takže spíš teď přemýšlím, co s tím vlastně na těchto těch pět těžkých zápasů, které nás čekají.